Jo, my tady máme tu novou frakci. Citizen Obedience Party? Kdo to založil, Tomáš? Kde se to vzalo, ty bláho? Autokracie? Stratified Society? Extra National Authority? Giant Massacre? No, to víme. Davida Hampla. David Hampl ocení obrovský masakr. Vyhlášení války taky nepřipadá v úvahu. Psionic Pursuit, Adapting the Mind over Matter Ascension Perk. To můžeme udělat, to můžeme udělat. Hlavně mi to připomeňte, ale dobře, já to zapomenu. A Concentrating an Unspoiled Gaia World within our borders will please. No jo, to už bohužel nemůžeme udělat. A autokracie. Rule an imperial dictatorial authority will please. Tak to máme smůlu, jako. Dá se to... Můžeme reformovat vládu maximálně, že jo? Což já nechci, ale. Takže to je skvělý. To je skvělý, jako. Vanguard of the Chosen 0. No, protože to potlačuju. Protože, jako... Drist nám založil frakci, která jako agresivní diplomacie, dobytí, lokální rivalita, imperiální hegemonie a chtějí zabíjet leviatany. To jsou totální jako mešuge tohle. Utekli, vole, tady z místního Chochološkova ústavu, nebo já nevím z čeho. A založili si vlastní frakci. To už radši teda uspořádám ten obrovský masakr, který chce David. Než tohle z toho. Což je autoritácký... Počkat, ty jsou autoritácký z demokracií? Kdo, co, kde? Vanguard? Ne? A oni jsou antidemokratičtí. Obedience Party, antidemokracie. Protože my nemáme demokracii, že jo? Ale chtějí být autokracie. Tak, vědu. Štíty. Tohle by bylo asi fajn, ale... Prvé štíty. Tak, jo. A tohle to. Takže, my můžeme dále tady. Shipbuild cost. Ok, co jsme to získali? Ship upkeep, naval capacity. To je fajn. Ne, tvoje frakce má autority a ty jedeš s demokracií. Co? Kde? Co, teď nevím, co myslíš. Moje frakce jsou, no. A demokracie... Jako, kdo, s čím jedu? No. Autoritářství. A ty jedeš s demokracií. S kým jedu? Kam jedu? Budeš pokračovat ve Warhammeru? Teď hrajeme Warhammer. Vychází dva díly týdně. Upíří pobřeží. Slunce jasné je female. Female. Empire Sprawl plus 18%. Aha, proto mi to narostlo. Na 76, jsem se divil. Ale nech to bejt. Co mám nechat bejt? Ty mi něco řekneš? Tvoje frakce má autority a ty jedeš s demokracií. A neřekneš co? Ano, autority jsme přišli. Autoritářství jsme přišli na to, že máme. Ano, to víme od začátku. A jedu s demokracií. Co znamená, že jedu s demokracií? Please, vysvětli. Piráti jedou. Kde jedou piráti? Tady jedou piráti? Because trade value is greater than piracy suppression, current piracy will grow to its maximum... 3257 dní. Maximum.
Tady je co? Maximální piráctví 9,19, současný je 0,97. Ocheron, kde je Ocheron? Jen tak pro pořádek, jaký Gender City? Chceš to vědět, opravdu? Female. My jsme všichni female. My jsme všichni female. Bych se nedělal, kdyby fakt všichni byli female. Co tady máme? Kolony. No asi to budeme stavět fakt na max jako. Feminism Corp 102 hustý. To 102 hustý. Co 102 hustý? Jo, věk, aha. Vždycky něco napíšete, ale vzhledem k tomu, že stream má zpoždění 7 vteřin a já se na to podívám vždycky o x vteřin, tak nevím, o co se jedná. Jo no, Acer 103, nejstarší náš tady chobotničák, 102 Pepik a 98 Kuba. Tak 95 Tomáš, 90 nám uzavírá Drist a pak jsou tady takový mladíci jako Azrael a Mikinek. To jsou fakt jako... No a pak Skabon a Gerhard Roth, tak to jsou taky takový teenageři ještě. Jo, no a furt jsme si nenastavili. Excellent. Specimen collected, great. Ještě jsme si furt nenastavili tohle. Co tady máme? Shipbuild cost 10%, reduced. Shipbuild speed 25%, ship fire rate. To je fajn. Bombard orbital, to mě asi úplně nezajímá. Specialists output 5%, to je fajn. City districts provide one additional clerk job, to není špatný. The time to explore to demote, jo, to mě asi úplně netrápí. A governing ethics attraction... Proč to jedej, jsem to zapauzoval? Jo, tam byla ta anomálie vlastně, to tam to zase odpauzovalo. Jo, proč ne? Aspoň to dokončíme tohle teďka teda. A dáme si novej ten perk. Dobře, vysvětlím si autoritářský a frakce autoritářů má bonus, pokud jede s vládou diktátorů nebo císař. Ty ale jedeš oligarchik nebo volená vláda a to je štve. A kde v tom je napsáno demokracie? Nebo... Dobrá. My bychom pak teda museli ale změnit asi vládu, ne? Počkej, kde to je napsaný, tady máme, ne, tady jsou trades. Kde to je napsaný, tady jsou autoritáři. Kde mám kurně napsaný, že jsem oligarcha? Nejsem oligarcha, když jsem korporát. Jak může být oligarcha, když jsem korporát? Teď musím být buď to, nebo to, ne? Nechápala. Když si vybíráš přece, na začátku si vybíráš, když si tvoříš. Tak, výborně, tak jsem rád, že už jsme se... že už jsme se shodli na tom. Ano, jsem autoritář. Ne, nejsem oligarcha, jsem megakorp. Už od začátku o tom mluvíme, že potřebuju zjistit, jak se megakorp hraje. Takže oligarcha, to jsi spletl. Mně to jasný, jak jsi to spletl. Oligarcha je totiž Hán. O tom jsme se teďka před chvilkou bavili, že jo. On je... Kde to měl zjistím? Tady. On je oligarcha, protože to tam v té hlavě zůstalo. Oligarcha si slyšel a to. Takže to. A ano, tyhle sti, oni chtějí
Ne, tyhle si chtějí prostě autokracii a jsou spokojení, že nemáme demokratický režim. Ano, protože nemáme, protože máme korporaci. Ale chtějí autokracii. Tihle ctit nic, tihle ctit, všichni chtějí, jsme nějaká násilná a tihle si chtějí agresivní diplomaci, imperiální hegemonii, chtějí být overlordi, to bych docela bral i. A ještě někde něco bylo, nevím, myslím, že ne. No, dobrý. Stratified Society, počkej, co je Stratified Society? Co to bylo? Jo, to jsme měli, aha. Ah. To možná dáme zpátky, ne? Ah, uvidíme. Tak. Jsme doma. Což takhle Migration Treaty? No dobře, ale v čem nám to jako pomůže Migration Treaty? Hele, blaho, já to chci spustit na chvíli taky tu hru. V čem nám to jako pomůže? Což takhle si můžeme dát klidně i špenát, že jo, ale... Počkej, to je. Enter into immigration treaty with this empire. Our populations will be able to freely move between both empires. Proč? K čemu je to dobrý? Chceme to? Mně se to nelíbí, že tady tělen si ptáci v žárovce se budou pohybovat po naší posvátný zemi. Nebo... tom. Pop přichází k nám. Pop, ať si tam zůstane. Mě ta jejich pop nějak jako trošku zavání, víš co. Pičkej. Jo, ono to furt, to je, proč to trakuje všechny, i ty sty... Kde jsou zbylí? Tohle ještě vyzkoumáme, a s tímhle budeme mít problém teda. Mhm. Tak, kde mám ještě... Kolik mám? Co? Jeden science, druhý science... Ty jsi tady, to máš. Tomáši, pojď udělat tohle. Ty tady nemáš žádný anomálie, už nemáš. Tak mi pojď udělat tuhle anomálii. Tak. Good. Jak se bojuje s pirátstvím? Když se podíváme, tak máme tady... Předpokládám, že to červený znamená jako, že to je blbý? Asi jo, co? A... tam bych měl nechat jako patrolovat ty naše lodě. Co jsme jako by tam furt jezdili. Stačí jedna nebo asi ne, co? Co když tam pošleme talenty? A pak to necháme... Jak se to tady dělá? Tady. Patrol. Jo, on bude jezdit až sem, tak to ne. Tak. Patrol. Takhle? Ano, patrol menších lodí korvet. OK, uvidíme. Ale tady to je... To pirátství je takový divný. Efekt pirátství... On furt stoupá, no. Výrazně. Základní protection je plus 2. Základní protection plus 2. Základní... Special project complete. Wait, what? Special project completed after almost giving up hope, studying the accused... Jo, to je ten keramický parchant. Extra dimensional insights modifier at 14 and giving following research speed 15%, no noise. Tady máme teda Starbase Enderlink. Takže když je blízko Starbase, tady je blízko Starbase. Vše tady. Trade protection, ok. Cool. Č
čím větší je loď, tím méně to snižuje. Jo, to si pamatuju, no, že musí být jako menší lodě, aby to efektivně spotlačili. Jde to vypnout to trakování? Největší potlačení mají korvety a jedno, jak jsou vybavené, takže je dobrý udělat si extra korvety, které budou mít ten motory a nic dalšího kvůli ceně. Ok, to zní dobře. Ale pro mě asi vzhledem k tomu, že potřebuju každou naval capacity, tak je to víceméně jedno, spíš to budou normální korvety a pak je schrastím dohromady a budu muset mít flotilu, že jo. Na chvilku to tam ty piráti zvládnou bez nás, když je budu potřebovat stáhnout. Nebo tam můžeš vytvořit stanici Starbase, myslím, a to taky snižuje. Jo, jo, v okolí, no, musí být. Ale je zajímavý, že teda tady je Starbase, ale asi to, že to nemá zbraně tady, tak to tady nemodifikuje to pirátství, protože tady je Base Protection 2 na Bajiolu, protože tady je, tak to má Starbase dává plus 13, což je zajímavý, protože ten gun battery dává plus 5 a základ je jako plus 2. The River, jo, to je ta flotila, okej. Okay. Jo, možná plus 13, není plus 13 jako pozůstatek ještě? To je divný, ne? Ne, tady je Biham plus 13, okej. Okay. Nevím. Azraelson, máš politickou frakci? Čeče, tady má každý politickou frakci, ale ty ne. Drist, David Hampel, Kuba Šmykal, Tomáš. Kuba má dobrou frakci, ale Kubo. Hele, prosím tě, ale nemohl by se vzdát toho tady Psionic Pursuit a Hallowed World, to prostě jako, sorry, to nedáváme už, jo. Nechci si to vzdát. Myslím, že všech 56 populací, ty byla, ty máš nejpočetnější frakci. Ne, že se tady budeš jako zbuřovat nějak, nebo bouřit, jo, nebo něco. Drist vylevloval, takže, my tady máme nějaký naše flotilky, Consume Goods se trošku spravilo, ještě to je v mínusu stále. My v podstatě víceméně teď nic moc dělat jako nemůžeme. Já se nemůžu rozšířovat, to mě strašně vadí. O co jsme přišli? O obchod? S kým? Z Han? 10 monthly energy kreditů. Ok. Contact. A Vabiáni. Ty kráso. Jo, to bylo to spojenství, ten defenzní pakt. Okay. To není dobrý, ale. Co to je? Kde to je? Oj! Kde se vzali, tu se vzali. Ještě si vystěli do 100 milí jestelky. Nazdar, nechcete energy kredity? My jsme jak ti jehovistí, nebo ty podobní prodejci, jak vždycky zazvonějí. Dobrý den, nechcete si povídat o Ježíši Kristu? Dobrý den, nechtěli byste naše energy kredity? Dáme vám 20, dáme vám 15 energy kreditů na 10 let. Tady, víte, co mi tady strašně chybí? Tlačítko zpět, že to zavřu a musím to zase otevřít. Dobrý den. Nechcete naše energy kredity? 10. OK. Aha, se to nepřekryje ty okna. Situation log updated. Alzáku. Já se těším, až někdo umře a já se stanu někým, kde bude vládnout jakožto slunce nejvyšší. Uvidíme. A new archaeological special project is available Glugaben. Na Glugabenu. To je tady. Joj. Hele, zastav se, prvé tohle. A pak tohle, tak. Možná bychom měli trošku stavit flotilu asi, co? Možná, lehce, trošičku, budovat, protože máme minus 200. A možná bych si mohl tady otevřít budovy a zjistit, že máme nezaměstnaný populace. Z
by to byl Tiggle. Co tady je? Empire, Capital, Stability, Amenities, Governing, Ethics, okej. No, pravděpodobně můžeme dokončit jako tohle asi. Build. Pravděpodobně můžeme upgradeovat tohle. Build. Pravděpodobně můžeme dát sem tohle, co tady je. To je jenom ta kolonie. Potřebujeme... Consumer goods. Takže, počkejte, to je Civilian Industries. Yep. Potřebujeme zde udělat Rural World. Worker output. Což je tohle. Takže všichni tady. OK. Takže, yep, sem uděláme tohle. Aby jsme vykompenzovali zase ty goods. Consumer. No a zničit Diri. Jsou moc rostomilí. Budou naši spojenci. Druzí. A... Mohl jsem od nich vyžebrat komunikace. Potom. Prvé jakože jsme super, jo? Pak zjistí, že tak super nejsme, ale nebudou mít smůlu. Hello again, you will be pleased to learn that the species is quadru... Oni se budou furt množit, ne? After the positive experience, we had colonization Baldarak. Kde je Baldarak? To je systém, já chci ale planetu. Shit. Michal tohle zná. After the colonization, a few brave pioneers have asked me to petition, to bylo nějaký super množivci. For passage to... Another gas giant. We have already located a promising candidate within your space. Fuck off. That would be suitable for conversation. What do you say, friends? What did I say? Fuck off. absolutely not. Our deal was to transport you to one planet. I see. We will just to have stay contained on Baldarok and make the best of it then. Okay. Ciao. Musíš hledat Ručo? To nejsou oni. No, tady jsou vlastně systémy zase pojmenovaný, ne planety. To bez tak ty budou někde u mě. A proč se tady nedá vyhledávat? Se nedají vyhledávat planety. Proč jenom systémy? Ne, to je karavana. Ty budou stejně už nějaký mega rozlezlý, ne? To bude tady, vole, přes půlku. přijdeš o vědu? Nevadí. Samvi 20, vítej, díky za follow. Nazdar, vítej. Stačí absolutely not. Vítej. Tak, a my, počkej, jdeme stavit tu flotilu. Máme všechno vyupgradeovaný na flotile. Jo, mimochodem tady, máme všechno vyupgradeovaný tady. Myslím, že určitě jo. Jo. Tohle tam můžeme dát. Jo, ok, safe. Yes, výborně. Upgradeujte. Jo, River patroluje. Kolik to stojí? 142, no fuj. Což mi teda připomíná, že tohle to musíme... Interesting. Very, very interesting. A tady musíme... Very much interesting. Čete potřebu poradit... a DLC do Atelier s císařem nebo proti s císařem. S jakým císařem nebo s jakou císařovnou? Supermnoživci? Lidstvo. Hele, Michale, díky moc. Měj se hezky. Díky za sub, díky za rady. Teď to půjde jenom o 10:05 asi. Ne, oni jsou na jedné planetě na plynném obru, takže to není planeta, která by k něčemu byla. A ty je studiš z orbitu za 5 society. Okej. Okay. To nevadí, ale nebudou u mě v našem systému. Fuj.
nějaký hnus mimozemský. Zeptej se koule, jedle. Zeptej se koule. Musíš se zeptat. Ta ti určitě odpoví. Tak, nabíhá mu... Amenities. Tak, a já se ještě potřebuju... OK. Gariani... Kaloktora. OK. Já se potřebuji podívat, jestli můžeme něco někde odblokovat. Tady evidentně nepotřebujeme. Škoda, že se nedá nějak jako v rychlosti přepínat mezi planetama nebo mezi ničím, abych nemusel furt klik, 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 klik. To je takový otravný. Myslím, že ne. Myslím, že jsme tam to koukali minule, že jo. Potřebuji tu džungli už odblokovat, musíme vynalézt příště. Tak, a co se týče rozhodnutí, máme kolik? Můžeme dvakrát dát množení. Můžete se množit lidičky dvakrát. Tady nám chybí, takže tady dáme množeníčko. Jedno množeníčko. Tady furt máme množeníčko, tady furt máme množeníčko a tady dáme druhé množeníčko. Tak, výborně, plus 10. Byzanc, ona mi zaplatí, on mi dá armádu. A za peníze si nemůžeš koupit armádu? Tak, vědci. Vědci, děláte mi něco, vědci? Vypadá to, že něco dělají, teda kromě tebe. Acer Javor si tady tak hoví a... 20 tisíc, sakra. Jo, dobrý, 50 tisíc, ok. Acer si tady hoví a nic nedělá. Acer potřebujeme situation log. Potřebujeme se podívat na tohle. Track on, track all. Ty máme vyzkoumaný, to je v pořádku. Tenhle ten už jde na to zkoumat. Další dva jsou tady. Tři tady jsou dokonce, tak to máme smolíka. A Acer, nechci se vydat na zahraniční cestu? Chceš? Ty vole. No, to jestli přežiješ. A jo, to by šlo. Dá se mezi nima přejíždět, nahoře jsou šipky u planety, mimochodem není to vpravo od šipek při místění kapit. Ale stejně to nezůstane otevřený, ale aspoň je to kratší sem. Než jsem. No. Díky, ale škoda, že to nezůstane otevřený. Mimochodem koukal jsem na Imperator Rome teďka. Bude vycházet v dubnu. Vypadá to zajímavě. Co nám vypršelo? Capacity Overload a Information Quarantine. Takže si to dáme znova. Co bylo Capacity Overlord? Overload. Jo, Energy Credity. Aha, proto jsme jich měli tolik, sakryš. Ale na to nemáme influence teďka, co si nemůžeme dovolit dávat tolik influence za to. A Information Quarantine taky úplně ne. Map the Stars nepotřebujeme. My si můžeme dát Pop Consumer Goods Upkeep. Určitě Education. Určitě, ježišmarja. Vole, všechny edikty za energy kredity můžeme dát. Šup, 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 šup. Tak, můžeme ještě někoho... Nazdar Josefe, vítej. Specimen collected. Specimen collected. Situation dog. A to je všechno teda. Na našem území. Sem se asi nedostaneme. Minimálně to nehodlám teďka riskovat. Takže to máme smolíka. Tady máme taky smolíka. A tady máme taky šmolíka, takže jediný, co nám zbývá, je... Pičkej. Jo, ten je tady, ok, v pořádku. A ten, kdo to je? Pepik. Pepik vyskoumá tuhle anomálii, pak tuhle anomálii a Tomáš... Jep. Tomáš má smůlu. Tomáš blbý. Igariáni vstoupili do neagresivního paktu. Zdyry, to je výborná zpráva, to je výborná. Protože tím pádem
At war with un... No, oni jsou ve válce. Sakra. No, možná. Výborná zpráva. Protože... A oni jsou taky autoritářství. No, okej. Okay. 11 planet. A 134 populace. Máme... Wow. Nový kontakt. Sožak Hive. Co jsou zač? Gestalt Consciousness. Hive Mind. Budete asi milováni... Počkej, bych si mohl dát ten hlas, tady na to nebudu teďka zapínat. Slunce jasné. David Hampel vás vítám. Mimochodem, to, jakou odpověď tady zvolím, ovlivňuje to nějak počáteční... Jak se to jmenuje? Opinion? Nebo to je úplně jedno? Teda kromě toho posledního, ten je takový dost jakože... vítejte, fuck off. We have detected the, what appears to be natural occurring subspace phenomenon on the ancients. Yeah, okay, it could be somehow stabilized. Oh, červí díra. Aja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 j
To je jako u mě někde, nebo? Nebo jako co? Jo, aha, to je jenom plus 2 plus 2. No, tak to nic moc, Pepiku. Takhle ti na vteřinu internet, to už jsi ho chytil. Tolik anomálí a nepřetěžuješ staříka ZD. Staříka. Jsi ještě mladík. Polezeš do zádi císaři? Tak je to správně. Kdy se hlávky ožily? Doktore, ano. Co ano? Už nevím, co ano. Co pak otevřel se ledičku? Ta červí díra je u těch hive mind. No to vidím, ale kde je ten druhý konec? A proč mě to oznámilo? Proč mě to dalo jako v podstatě k anomálii? Já jsem myslel, že jsem já někde objevil červí díru a že druhý konec je tady. Proto jsem ji hledal u sebe, že jo? Ale já jsem z nějakého důvodu objevil tady červí díru. Z toho udělal jako velký halo přitom. Tady další červí díra, ze který jako zase takový velký halo nebylo. Žádná special událost, tady další červí díra. Tady taky další. Tak jsem právě myslel, že jsem to dělal tady další. Že to bylo jako někde u mě, ale... jo, co teda jsem chtěl dělat je, že rivalita... Jo, zase vrátili, dobře. Lodě, no River ještě... Pojďte se upgradeovat. Pak pojedete zase patrolovat. To je za prvé. My jsme minus jídle. What the hell? Jo, ten edikt určitě, že jo. Ne? Nebo prostě máme víc populace najednou. Což znamená, že nebyl tady někde nějaký rural world, že jo? No, to jsou workers klasický. Pojďme tady postavit. Igarianama měsíční kredity nám vypršely. Můžeme to teďka prostě jako nechat bejt. Vessels upgraded. Víte nám si... Víte nám to... vy, parchanti. Co kdybyste mi dali komunikace? Vaše veškerý. Mám s tím už komunikace? Ještě ne, že jo? Nebo jo? No, nevím. Uvidíme. Dáme vám zase energy kredity. Ale tentokrát trošku míň. To víš, že nemám. Zase hive mind.
Disables tutorial, what? Monthly influence plus jedna, to bych potřeboval. A. Ah. OK, hnedka uzavřeli hranice. Kde jsou? Tady jsou, OK. Jsou s tím ve válce, ne? Diri. A new faction has recently built... Pepik založil... Na starý kolena bude zakládat frakce. Hele, Pepiku, jestli to je nějaká zlá frakce. Jestli po mně chceš zase nějaký masakr, nebo... Buví co? Co nemůžu splnit? Freedom Center. No to víš, že to bude zase nějaký šmejt. Antiautokratik. Takže tyhle chtějí být autokrasy a tyhle antiautokrat. Hele, nechcete se v té sněmovně tam pomlátit? Reproductive freedoms. Banning the use of selective population controls will please the Freedom Center. Free movement. Já nemám free movement. Počkej, je to tady v policies. Ne. To bude ve species, ne? Nechápu, co po mně chtějí. Free movement. Ensuring the free movement of POPs by prohibiting forced resettlement and disabling migration controls will please the Freedom Center. Disabling migro... Slavil si stovku, podíváme se. Bomba native interference, native enlightenment resettlement. Initial birth foods, economic policy, trade policy, robotic workers, press sapiens, refugees. To nic není. What? Nechápu. Slavil jsi stovku? Jo, 103 je. Pepikovi 107, Acerovi 108. Kdo ještě ve stovkovém klubu? Tomáš. Hej, 96 drist. 96 drist. Ten resettlement. No jo, ale v resettlement je jenom... Kde to je? Allowed, prohibited. Free pops cannot be forced... Jo, tady, aha, jo, takhle. Jo, ono to je v tom. Já si myslím, že to je nějaký jako... Tady jenom jako povolit zakázat. Jsem si myslel zakázat přemístění. Free pops cannot be forcibly resettled between planets. Jo, takže já je nemůžu... Jasně, já prostě nemůžu jít tady. Na Haribo, na třeba, ne. Tady, na Haribo. A... Resettle populaci... Z planety na, na planetu. OK. No, to je docela na prd. Reproductive freedoms. Banning the use of selective population controls will please... Population controls. To reproduce and propagate their species is the inalienability rates of long-term demographics is too important a matter to be left solely in the hands of individual actors. Huh. Budeš mít více influence. Já vím. Do you wish to change within our empire, blah, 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 to reproduce and propagate their species is the inalienable right of our... Cannot... Cannot selectively grow... Decline species. A, selectively, to znamená, my nemůžeme vzít... Myslím, že tady ne. A tady si vybírat, co tam bude. Že to je náhodně. A, to bude náhodný, náhodně tam bude něco růst, když budeme víc druhů. Co já nechci víc druhů. V pořádku. Teď otázka, jak to zamíchá ostatníma.
Oh. To byly 3 nebo 2? To byly 3, ok, v pořádku. A ještě dáme ten free movement, protože já ty stejně nepřesouvám, takže to je asi fuk. Uvidíme, co to udělá, aspoň bude sranda, kde to bylo move... Kurňa, resettlement. Yes. Za 10 let to změníme a bude. No ale 0,05 je teda slabota, hele, koukej přidat. Co nám vypršilo? Diplomatic granty a healthcare campaign. Určitě. A diplomatic granty. No to chceme, i když nemáme influence pořádně, tak to chceme, ale... Tak, co nám vypršilo? Já to neodpauzuju normálně ani, tyhle, na 5 minut. Furt něco, s Hánem. Ježiš, kdybych já si tak pamatoval ty události, co znamená, co je. Pojďme to zkusit zastavit. Hele, construction ship, konečně. Konečně, to je tady, ne? Nebo... konečně bude zase užitečná jednou.